Čau, vítejte u mého dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na jednu z chyb, kterou jsem odhalil, když jsem s detektorem chodil na poli. Tak vlastně jedná se o to, že to bere vlastně železný signály, nebo malý železný signály, takže to vyhodnocuje do barvy a vlastně potom kopete strašně moc železa. Je to vlastně poznat, když se k tomu signálu vlastně vrátíte, vy třeba jakoby jdete, normálně hledáte, a máte jakoby barevný signál, no a když ho vlastně jakoby přejedete, tak ono vám to hází prostě vysoký čísla, třeba já nevím, 70, 80, 90, normálně čistou barvu. No ale když to jakoby vemete třeba do kříže, tak z jiné strany vám to bere jakoby železo, hází vám to vlastně nízký IDčka, pokud je teda nemáte vyplý. Vlastně je tam vlastně ta funkce, která mě teda přijde úplně k hovnu, to vypnutí těch železných IDček, když vlastně funguje to jedině, když vlastně hledáte s kladnou diskriminací, pokud vlastně hledáte se zápornou, tak to nemá vůbec žádný vliv. Ale pokud hledáte skladnou, tak ono vám to vlastně potlačí ty čísla železa nebo IDčka železa do hodnoty té diskriminace. Takže já třeba chodím s diskriminací 6 většinou, takže když to zapnu, tak mi to vlastně, nebo respektive když to vypnu, tak mi to nezobrazuje IDčka vlastně do 6. Jo? Takže když potom si tu funkci jakoby teda vypnete a to zobrazování těch IDček železných a hledáte prostě někde na poli, máte tam ten železný signál, tak ono to nově vám to vlastně hází vysoký tón, jakoby barevný normálně, a čísla vám to hází jenom vlastně třeba ty kladný, protože ty záporný vám to vyruší, jo. Takže třeba tuhle ta funkce mi přijde úplně zbytečná, úplně jakoby na hovno. Jako vůbec mi to vlastně nevadí, že mi to ukazuje vlastně nízký IDčka, stejně vlastně já hledám, nebo asi většina z vás hledá podle zvuku a ty čísla vlastně, co to ukazuje, ty ID na té jednotce, tak to slouží jenom pro kontrolu, jestli vlastně je to železo, nebo jestli to nějak hodně skáče ty čísla, nebo tak. Takže tohle mi třeba přijde úplně zbytečný, až když si to zapnete v kombinaci vlastně s tímhle problémem, který teda jsem zjistil, že už se nějak teda řeší, protože na to si stěžuje strašně lidí v zahraničních skupinách. Já jsem teda vlastně hned, co jsem s ním byl, vlastně ten první den, co jsem ho měl půjčený, jak jsem ho vzal na pole a říkal jsem si, ty vole, já koupu strašně moc želez, hlásí to jakoby barvu, to je nějaký divný. Pak jsem to právě zkoušel do kříže, tak se to jakoby poznat dalo. Ale strašně jakoby divný, jak jsem právě koukal na ty zahraniční fora a tam se na to stěžovalo strašně moc lidí a mělo by se to nějak vyřešit, měla by teďka zase vyjít nějaká teda oprava, nějaký opravný software, takže vlastně ten software jakoby zase úplně není tak nějak extra vychytaný, bude se to nějak upravovat teda, což je teda dobře a Uvidíme, jak se to povede. Takže já bych vám teďko tady chtěl ukázat vlastně, jak to funguje. Nebo co to dělá. Vzal jsem si tady takovýhle kovaný hřeb, což jako tuto je signál nález prostě, který je ještě docela jakoby čitelnější. Prostě tam kopete fakt jakoby hřebíčky, hází to krásný barvy, ale žádný ten hřebíček jsem nějak nebral, takže vám to na tom neukážu, ale měl jsem doma tenhle kovaný hřeb, tak vám to ukážu na něm. Takže funguje to zhruba takhle. Nevím, jestli je to... Jo, hází to 70, 90, 0,6. Jo, ale vemete to třeba z téhle strany.
A je to normálně jakoby čistý železo. Jo, záleží prostě. No tady mi to hází 85, 88, 93. Ale každopádně potom teda jsem se přes kamaráda přihlásil na tu českou skupinu Kratochvílovo, na kterou, s kterými vlastně vyhodil, takže tam jsem viděl, že to tam taky řešili. Takže tam vlastně se řešilo, nebo i teda v těch zahraničních, že to dělá vlastně ten audiofilter, který vlastně, když já vypnu, dám ho na nulu, tak je tam to železo jakoby slyšet víc, ale ty IDčka furt tam jakoby lítaj. Jo, tady z té strany je to čistý železo vydiskriminovaný. Jo. Tady zase už trochu do barvy. Jo, 60, 80, 75, 79, tam skáče. A potom vlastně ještě se to dá udělat tak, že když vlastně přidá obnovu mám 2,5, když přidáte vlastně silencer třeba na 2, jo, tak je to zase trošku lepší, jo. Jo, hází to 6, 7. Jo, takže dá se to. Jo, tady už je to zase čistý železo vydiskriminovaný. Proč mám diskriminaci na 6. Jo, tady už to jakoby hází železo. Takže jakoby dá se to potlačit, ale vlastně na úkor toho, že musíte vlastně vypnout tady ten audiofilter, který vlastně vám dělá to, že vám vytahuje ty barvy od toho železa. Takže vlastně to je jakoby funkce, která se hodně na tom jakoby vyzdvihovala. Jo, když jsem ho zase vypnul, tak už zase 64. Ale je jakoby do železa. Ten silencer jakoby udělá hodně, no, na tom. Ale prostě úplně se toho nezbavíte, no. Musíte udělat tu kombinaci. A potom se to jakž takž dá, ale je to prostě strašný oprus. V lese to asi jakoby bude lepší, ale na tom poli to bylo fakt hrozný. A tam jsem fakt kopal tyho takový píčoviny, že mi to až jako sralo, co jsem jako čet, tak spousta lidí prostě s tím má problémy a jsou nasraný, ale myslím si, že tuto je jenom takový nějaký detail, který se jim tam vloudil a že se to snad povede opravit. Doufám teda, že ne na úkor zase něčeho jiného. Takže v tutý věci tak zatím jediný zklamání, na který jsem jakoby přišel, ale myslím si, že to se snad nějak vychytá, no, že to dají dohromady a bude to v pohodě. Tak jo, tak to je z dnešního videa všechno. Mějte se a budu se těšit. Ahoj.